Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Marcel Gecov, fotbalový vícemistr světa do 20 let, v současnosti spolumajitel architektonického studia Delicode. Marcelův příběh si můžete přečíst v první knize Bez frází pod názvem Lepší člověk. Marceli, ahoj. Ahoj, zdravím všecky. Marceli, máme velkou radost, že v tvém programu, který je velmi nabitý, tak jsi našel chvíli na tady ten rozhovor. A ještě ke všemu, ty nejsi úplně teďko v top shapeu, takže o to mám ještě větší radost, že tohle chceš udělat. Jak vůbec došlo k tomu, že jsi onemocněl? Hele, v první řadě děkuju za pozvání a onemocněl, myslím, že to je kombinace počasí venku a hodně práce a málo spánku ze sezóny vánočních večírků, takže takový nejhorší mix, který tě asi jako může potkat, tak ten mě potkal, takže se omlouvám za svůj hlas, doufám, že vás to nebude moc iritovat. Určitě věřím, že ne. Večírková sezóna začala, jsi večírkový typ? Nejsem vůbec. Vůbec nejsi. No tak to jsem rád, na to jsem se chtěl zeptat na začátku, protože, jak už jsem zmínil, ty jsi byl součástí party, která v roce 2007 vyhrála tu stříbrnou medaili v Kanadě, takže jsi vícemistr světa s touhletou kategorií. A tam já co slyšel teda, tak tam to byl jeden velký večírek. To by mě zajímalo, z jakých jsi čerpal zdrojů. Byl tam jeden z našich příběhů, Marek Střeštík. OK, tak to se bude blbě vyvracet. Je to tak, takže tohle máme potvrzen a z druhé strany už věci, které jsou 10 let plus zpátky, tak se o tom dá povídat možná trošku víc a už to zaznělo v prostoru na třetím poločase v Brně. Já jsem byl velmi překvapený. Vy jste tam měli na té energii právě toho sociálna, když to tak řeknu, je to tak? Je to tak, no. Já myslím, že my jsme byli vlastně trochu překvapení, jak daleko jsme se dostali a jestli si to matně pamatuju, tam byly i takové scénky, kdy nám vlastně ve čtvrtfinále nebo v semifinále došly vlajky, jo, že my jsme už neměli soupeřům co dávat, jsme si z toho dělali srandu, že vlastně vedení si myslelo, že už tam asi nebudeme. Takže my jsme nastupovali na zápas a neměli jsme nic v ruce, protože už to jako v té tašce nebylo, tak jsme si říkali, jo. OK, tak asi jedeme jako nad plán. No, a je fakt, že tam ta energie vlastně byla dobrá a že jsme to na ní i dost postavili, si myslím. No. Každopádně to, co jsme slyšeli, nebo jaký já mám informace, tak ve chvíli, kdy jste se dostali z té skupiny, jenom připomenu po tom, co jste remízovali ve skupině s Argentínou, remízovali jste tam vlastně se Severní Koreou a porazili jste Panamu 2-1, tak právě tam se udělal jako ten první večírek, takhle jsem to aspoň slyšel já, a od té doby teda po každém postupu jste museli dělat večírek jako znova, abyste vlastně to udrželi, ten zvyk, že vítězný zvyky se nemění. Ale já se fakt přiznám, že už si to úplně jako nepamatuju, jo? Ale tím jako vůbec nechci popírat, že jsme jako zřejmě večírek měli. Jako je fakt, že když něco funguje a je dobrá nálada, dobrá parta, tak když to uděláš jako v pravý okamžik a nepřeháníš to, tak asi jako proč ne? A tam, jestli si dobře pamatuju, byly nějaký rituály, jako že si ostříháme všichni hlavu a podobný nesmysly, pak 5 kluků jí mělo spálenou, že už nikoho nenapadlo si jí namazat krémem, takže, ale jako ono už je to fakt dlouho, jo, ale asi teď, jak jsi mi to připomněl, já jsem nad tím fakt spoustu let nepřemýšlel, tak vlastně tyhle ty věci se tam děly, no. Jo, dokonce jsem slyšel to, co určitě zmínit můžeme, že potom, jak jste chodili ven a v té době se chodilo v teplákovkách ven i na diskotéky nebo do music baru a tak, takže vlastně ty Kanaděni vám platili jako útratu, že jste byli tak populární, že vás měli tak rádi, že vám normálně posílali jako pití, takže... Takovýhle zkazky jsem slyšel. Nicméně ty večírkový typ nejsi. Tak ještě když se vzpomeneš na tohle, co se ti ještě vybavuje z té doby? Jakoby myslíš konkrétně z toho mistrovství, nebo? Jak na to třeba jako vzpomínáš, jak je to v tobě, jak je to hluboký zážitek. Protože pro tebe samozřejmě k tomu se dostaneme určitě herně povedenější blod Euro 21. Jako takový, ale jak vzpomínáš třeba na tohle, protože to byl výjimečný zážitek tím, že tam byla ta stříbrná medaile na konci, že jo?
Já vlastně jsem byl hrozně rád, že jsem tam vůbec s klukama jel, protože tam já jsem byl vlastně jiný ročník, než který jako tady na tenhle ten turnaj měl jet. Myslím, že tam byly ještě dva, Marek Suchý a Tomáš Pekhardt z těch jakoby mladších 8-8 ročníků. A pro mě to vlastně bylo od začátku jako nadstavba, že tam jakoby můžu jet. Jo. Podařilo se, že jsem i dost těch zápasů hrál v základu a pak jsem v nějakých fázích toho turnaje nastupoval v průběhu v těch zápasech i na to finále jsem se dostal na hřiště, takže pro mě to bylo strašně hezký jako po té sportovní stránce, ale přiznám se, že já nejsem jako typ člověka, který by žil na tom, co bylo. Mě vlastně jako hrozně motivuje to, co jako bude a teď, když se mě na to ptáš, tak já ti vlastně v podstatě neumím odpovědět, protože já už jsem jako v podstatě hodil za hlavu. Jo? Mě moc nebaví jakoby žít z toho, z nějakých jako historických úspěchů, protože mi to přijde, a že člověk by se měl snažit, aby měl neustále jako nový zážitky a nový mety a vlastně fakt mě nemám ve zvyku se ohlížet zpátky, takže a ty jsi mi o téhle otázce dopředu neříkal, takže si mě tím zaskočil, to je asi vidět. Takže... je to vidět, je to tak, zároveň mě baví ta tvoje autenticita v tomhletom a že jsi sám sebou a evidentně potvrzuješ, že slovo minulost je od toho, že už nás to minulo. Tak nějak to vnímám, no. A to nemyslím vůbec jako špatně, ale nejsem tak nastavený, takže tak. Tomu rozumím. Ve svém příběhu mimochodem říká, že od té doby, co jsi skončil kariéru, což je 7 let zpátky, jestli to říkám dobře, tak jsi na fotbale nebyl. Od té doby jsem na fotbale byl. Byl jsem se podívat na zápas se svého kamaráda a to byl zároveň jeho poslední zápas, Bořka Dočkala. Jsem se tam nějakou náhodou ocitnul a dělal jsem to hlavně, protože jsem si to nechtěl nechat ujít, když jsem věděl, že to je jeho poslední zápas a bylo to moc fajn. Jako hlavně z toho důvodu, že jsem mu přál, jako měl hezkou kariéru a že to bylo takový dojemný, tak to jsem si užil. A od té doby už jsem na zápase zase nebyl. Hmm. Co tam je zajímavé na tvém příběhu je, říkáš, že se neobracíš do minulosti, naopak vždycky se těšíš na to, co teprve přijde. Je tvoje povaha, tvoje charakterové vlastnosti, maximalismus, určitý druh perfekcionismu, tak třeba jak tohleto, protože ty vzorce chování jsou silný, tak jak tohle si dokázal třeba posunout, když jsi byl sportovec, protože v tom svém příběhu vypráví, že chvílema to hraničilo s určitým extremismem v přístupu k tomu, tak jak tohle si doved nebo nedoved pak překlopit do toho, co děláš teď? No, já si v podstatě myslím, že celý můj, jestli tomu se dá říkat, jako životní úspěch je založený na tom, že jsem ochotný si tu cestu vyšlápnout a vydřící. Jo, já si myslím, že většina lidí je schopná se naučit cokoliv nebo spoustu věcí, jenom někomu to jde s nás a někomu to jde hůř. A já prostě patřím mezi ty lidi, kteří si nechtějí jako připouštět, že by něco nešlo. Jo, samozřejmě, že asi pokud pro tu danou věc nemáš opravdu jako určitý predispozice, tak se asi zastavíš na nějakém levelu a těžko se jako dostaneš vejš. Ale já osobně věřím tomu, že zkušenosti jsou v jistých momentech nad vědomosti. A ty si můžeš myslet, že něco víš, a dokud si to jako nezažiješ, nebo to nejdeš udělat, tak je to stejně jako teorie. Jo? Že vlastně nevíš, jak se v tu chvíli zachováš, i přesto, že jsi myslel, že přesně víš. Takže já jakoby stavím ten svůj život nebo věci, které dělám na těch reálných věcech a nastavím to na základě reálných zkušeností. Takže když se prostě něco nepovede, tak je to vlastně skvělý v tom, že asi víš, proč se to nepovedlo a dá se to příště udělat jinak. Jo, a nebereš to jako nějakou prohru nebo věc, která by ti měla stát v překážce a snažíš se na tom prostě dál stavit ty všechny ostatní věci. Takže asi to je něco, co mám v sobě a na čím vlastně ani jako nepřemýšlím, že to tak jakoby mám. Takže, takže jednoznačně já vlastně na tomhle co mám postavený asi úplně všechno. Jak je pro tebe důležitý aspekt toho,
aby zároveň to, co děláš a co si teďko popsal, díky čemu se lepšíš a žeš dopředu, tak jak je pro to důležité, aby jsi to užíval? Protože bylo období právě ve sportu, kdy ty jsi to neužíval. A asi i s ohledem na to jsi skončil dřív, než by se možná očekávalo. No, to jsou dvě různé věci, jo. A já jako sport jako takovej, nebo ty chvíle, kdy jsem byl na hřišti, jsem si užíval skoro vždycky. Říkám skoro, protože když asi člověk sedí na lavičce, tak si to tolik neužívá a takový momenty v té kariéře taky byly, jo. To je prostě čistá frustrace a zklamání, ale když se mi dařilo, tak to byly jako momenty, které byly úžasné a které mě jako naplňovaly a bavily ze 100%. A mě spíš, a to bylo, co nešlo asi dohromady s mojí náturou, byl ten život mimo to fotbalové hřiště a tam jsem se v určitých momentech trápil nakolik nebo necítil být sám sebou, že to vygradovalo v to, že jsem se rozhodl, že s fotbalem skončím, protože těch okamžiků, kterými byly nepříjemný v tom způsobu života, bylo víc než těch příjemných. Jo, a taky je potřeba si přiznat, že určitě shodou mých vlastních rozhodnutí se ta kariéra začala ubírat směrem, kterým jsem nechtěl. A právě proto, že to mám občas sám se sebou tak těžký, že když mám pocit, že to jako jde opačným směrem, než bych si představoval, vím, že proto dělám 100% a že mi to prostě v tu chvíli jako nejde zlomit, protože to ten sport není vždycky závislý jenom na tobě. A viděl jsem, co všechno v ostatní by se dalo dělat a měl jsem ten pocit, že třeba v tom budu šťastnější právě jakoby větší část dne, než když jsem byl profesionální fotbalista, tak jsem šel dělat něco jiného. Ty tak krásně mluvíš, že mi přidáváš jednu otázku za druhou a já nevím, kterou mám položit dřív teďko, tak já zkusím, jak mi to tam skákalo chronologicky. Ty jsi říkal, že tě nebavil ten život jako okolo toho profesionálního sportovce. Co myslíš konkrétně? Ale já vůbec, ale nechci, aby to znělo jako nějaká dehonestace. Ne, každý má přece svůj vnitřní svět. Jo. A já jsem nebyl kompatibilní s tím, že se hraje v neděli a v pátek musíš jet prostě na hotel, kde strávíš ty dva dny zavřený na pokoji. Já jako nefanoušek PlayStationu jsem si tam prostě kousal do prstů a prostě říkal jsem, tyjo, jako tohle je pro mě ztráta času. Jako životně prostě, že já už jsem pak byl v takovém momentu, že jsem se chtěl teleportovat. Já jsem tam prostě nechtěl jako čekat dva dny na to, než si užiju ty dvě hodiny na hřišti. A on to ještě umocnil fakt, když já jsem hrál v Londýně, tak my jsme hráli od pěti s Manchesterem a sraz byl prostě v půl třetí na stadionu. Jo, ráno si se v klidu nasnídal doma, došel jsi si pro noviny, koupil jsi si kafe, těšil ses na to, samozřejmě si k tomu přistupoval, takže nešel si dělat žádný voloviny, protože si věděl, že odpoledne hraješ s Manchesterem, tak to bylo úplně přirozený. Ale nemusel si prostě jako součást stáda jet někam, kam si jet prostě nechtěl a byl si přesvědčený o tom, že to je v tom případě zbytečný. Jo, a takovýhle jakoby vlastně momentů, kdy ty staneš o hodinu dřív než ostatní, ale jdeš se nasnídat, až když řekne kapitán, to je dobrý ve chvíli, kdy seš kapitán, ale když zrovna nejseš, tak si připadáš jak blázen, že proč bych se nemohl jít najíst teď, jako jo, že ať mi nikdo netvrdí, že to, že se najím jako dřív, jako že tím pokazím partu, když přece ta parta, to jestli seš parta nebo ne, přece neurčuje, jestli snídáš společně nebo ne, ale to byl můj pohled na věc, který samozřejmě se asi bude těžko prosazovat v tom, jak je prostě to sportovní prostředí zažitý a proto jsem věděl, že tam jako cesta jiná asi nevede. Jestli z toho ven, tak razantně. No. Ty když říkáš, že velmi kultivovaně mi tam napadly jiný souvětí, ty říkáš, že se zkousal jako do prstů. A ten stav vnitřní, co se v tobě dělo, jako zmár nebo deprese nebo jako nevyužitý osobní potenciál nebo co vlastně jako se v tobě dělo? Hele, já jakoby neumím nic nedělat, jo.
Já prostě občas jsem třeba unavený a napadne mě taková ta romantická představa, že si napustím vanu a odpočinu si a za 5 minut vypouštím vodu a říkám si, co to bylo za blbost, protože prostě je mi horko, ležím tam jak blázen a jako co z toho. A jako tyhle ty momenty, kdy mám pocit, že to je fakt jako, že se vlastně nic moc neděje a že to je takový trochu zbytečný, tak nezvládám. Ale to nevede do nějakých depresí, já netrpím na deprese, jenom prostě jsem si říkal, ty bláho, proč prostě musím být 2 dny na hotelu zavřený na pokoji, jako. A ono jako zase, tak si půjdeš sednout na recepci a budeš pít kafe nebo budeš na notebooku, tak 100% půjdem kolem trenéra a řekne ti, ať se jdeš soustředit na pokoj, že? A ty přemýšlíš nad tím, co tím vlastně jako myslel, jakože byš se soustředit na pokoj. Takže to bychom se asi museli o tom bavit další půl hodinu, abych ti dokázal jako rozplíst to, co mi jako všechno jede na pozadí a by asi sklouzlo jako do jiného typu rozhovoru, tak to je asi zbytečný. Ale žádný deprese nebo nic takového, jenom prostě pocit, že bych asi svůj osobní čas jakoby využil hodnotnějíc, než někde 2 dny ležet a čekat na něco. Rozumím. A je to teda to, co teďko otvíráš, tak je to to, kdy to máš někdy ze sebou jako hodně těžký, co jsi říkal? Asi určitě, no. Tak a nejenom já. No, možná to se jenom máš, tě to blízký v okolí někdy jako těžší, jo, že a moje žena říká, že mám v prdeli vrtuly, když to takhle s prominutím řeknu, protože že si to je z té pohádky nakreslený dětský ze Sonika, Tails se jmenuje, žlutý je takový, na to koukají moje děti. To je možný, jako pohádek. Ten má v prdeli vrtuly. No, tak. Nebo jako on ji udělá z vocasu teda. Jo, no. Takže promiň, teď mi vypadlo, na co jsi se přesně ptal. Říkal jsem, že tohle, to, co popisuješ, tak v tomto někdy máš sám ze sebou těžké. Ty jsi říkal, že nejenom ty, že někdy i to blízký v okolí. Jasně, jasně. A já vlastně ani nevím, jestli to je jako úplně správně, že je takhle člověk nastavený, protože čím seš starší, tak si uvědomuje, že není úplně dobrý mít na všechno 100% nároky, protože za A nikdo nejsme dokonalej a za B hledat ve všem jako dokonalost pak přináší takový stavy, že ti vlastně nikde není nic dobrý. Já myslím, že jako pro určitou část věcí, které děláme, to jako skvělý a že ty věci neustále mám chuť posouvat, a že ty věci nikdy nejsou stejný a mám chuť jít vždycky dál a dál a dál. Ale a je to dobrý i asi v nějakém jako dlouhodobém horizontu, kdy se snažíš podnikat a tak chceš mít ten biznis jako konstantní. A já třeba trpím, když jdu do svý oblíbený restaurace, která prostě 3 roky byla skvělá a 3. rok vidí, že mají všechny stěny obouchaný a že na záchodě spadlá klika a já pokaždý, když tam jdu, tak si říkám, sakra, proč tu kliku někdo prostě neutáhne, jako toto jako ten majitel nevidí. A to jsou takový momenty, který, to byl možná jako jeden jako z mnoha, jako jsem ti to dal jako příklad, ale tohle, co když ti furt jede v hlavě, jako i když seš na obědě v restauraci, která ani není tvoje a mohlo by ti to být úplně jedno, a tobě to stejně nedá spát a říkáš si, ty oni to zase nepřidělali, to snad není možný. Tak to jsou pak ty určitý chvíle, kdy to máš sám se sebou těžký, protože musíš se snažit si to jako, nebo já to tak mám, jako fakt programově si to vypnout a říct si, teď nebudu nic řešit, abych si prostě užil jako to, že třeba, že věci nemusí být dokonalý. Víš, jak to myslím? Vím, to je pro perfekcionistu, myslím, jako základ, a to jsem se chtěl právě zeptat, jak se naučil hledat v sobě ten klid, že všechno je v pořádku tak, jak je? No hele, je otázka, jestli jsem ho našel. Ne, jak jo. Se to učíš, nebo jak to učíš? Jo, no učím se to právě tak, že si to připomínám v těch chvílích, kdy vlastně vůbec o nic nejde a je úplně zbytečný to řešit. Jo, takže hejčkám si tuhle vlastnost ve věcech, kdy si myslím, že je velmi užitečná, právě když jako řeším svoje biznesy, anebo jako obecně přístup práci k zaměstnancům, jako s lidem, kterýma jsem jako denně v kontaktu, ale asi nemusím přemýšlet nad tím, proč je na nějakým baráku opadaná fasáda, když jdu s malou na procházku. Že jo? Takže to jsou jakoby ty momenty, kdy si říkám, hele, stačilo, nepřemýšlej nad blbostma a užívej si prostě to, že seš tady teď se svojí krásnou malou holkou a jdeš s ní jako na prolejsky. Jo, takže asi to jsou ty jako chvíle, kdy se snažíš být jako velmi přítomný a to myšlení vypnout a být prostě tady a teď. Děti jsou rozhodně jeden z našich velkých učitelů.
Mě zajímá ještě, na to se ptám často a rád, když mám naproti sobě nějakýho perfekcionistu. Tak protože pro perfekcionistu ten cukr je vlastně v té neustálé práci, protože práce má vždycky přece přednost před zábavou. To je snad jasný. Je to tak, víš, Marcele? Ale na tom se shodneme. Tak, to je snad jasný. Tak mě zajímá, když teda teďko vemu rodinu a malou, která, to je jasný, tak kde jsou ty momenty, kdy ty jako opravdu povolíš ventil? Protože perfekcionisti naopak vím, že když jako ten ventil povolí, tak jsou jako velmi příjemný ve společnosti a jako když to teda jako dokážou uvolnit, tak se dějou věci občas. Já akorát, a to byl vlastně jakoby cíl, a zase se vrátím zpátky k tomu, proč jsem tenkrát skončil s profisportem, protože já jsem věřil tomu, že jsem schopný najít takovou práci, která mi vlastně nebude připadat jako práce. To znamená, já ve svý hlavě úplně nepřepínám mezi tím, kdy jako, jak ty si řekl, že práce je jako nad zábavu, tak pro mě je ta práce ta zábava. Jo, že mě to jako baví. Já to opravdu jako miluju ten proces. Protože moje práce je o tom něco tvořit. Jo? A teď prostě vidíš, že ty věci se dějou, někam se posouvají, něco to jako přináší. A to je vlastně každodenní a jako skvělý proces. Já mám štěstí na lidi, s kterýma spolupracuju, na kolegy, takže jsem rád, že je vidím, jsem rád, že jsou happy. Takže vlastně já ráno vstanu a nemůžu se dočkat, že jdu zase jako něco řešit. Takže jako tohle to asi maže ten rozdíl mezi tím, že jako práce by měla být nad zábavou. To zní báječně. Já tam drink s kamarádama, jo. Ale to, co dělá, mě prostě baví. Takže nemám takový ty úniky, že tyjo, už aby to skončilo a byl jsem v té hospodě, protože vlastně domů jako z té práce nemusím spěchat. No. Chápu, to je samozřejmě nádhera a ideální stav. Já se pak za chvíli dostanu ještě k určitýmu limitu, který ty v té práci máš. Jsi si ho vědomej. Když zůstanu teda k počátkům jako Delicode, který jsme zmínili, jsi spolumajitel tohohle architektonického studia, tak pojďme ještě se dostat k tomu, jak to vlastně vůbec celý vzniklo. No. Podnikatelskou naivitou, kterou si myslím, že která je jako důležitá, velmi důležitá, bych řekl dokonce. Charakteristická a důležitá pro každého začínajícího podnikatele, kdy ty vlastně, jak nejseš ještě úplně vtažený jako do toho, tak máš pocit, že to takhle jednoduchý jako klidně může být. A protože to funguje tak, že o čem seš přesvědčený, tak toho většinou dosáhneš, tak soulem s tou naivitou. Já jsem si tenkrát řekl, že ale tak co je těžkýho najít na tom nějakýho architekta, který už jako... Já tě ještě tady zastavím. Ještě než jsi našel architekta, tak jak ti napadlo, že tohle budeš dělat? Ale já jsem... Hezký věci mám rád. Rád se obklopuju kvalitním jako designem a věcma, který má nějakou trvalou hodnotu. A já jsem si vždycky přál mít takový svůj hezký jako pánský byt. A pánský když... byt? To si hezky popsal, co to znamená pánský byt. Potom si každý tak... může představit úplně něco jiného, Marceli. Ale k tomu jasně chápu. K tomu mám takovou vzpomínku, kdy tenkrát jsem viděl film, jmenovalo se... Je to jako Kulečník, šipky, drinky? Ne. Jmenovalo se to, ten film se jmenoval Hitch, hrál v něm Will Smith. Nevím, jestli jsi to viděl, on tam dělal takovýho dohazovače. A myslím, že měl v New Yorku takový krásný loft, kde bylo jako spousta nerzových věcí, je taková jako otevřená dispozice a bylo vidět, že tam prostě žije single chlap, který jako by si přes den řeší business a občas si tam přivede nějakou pěknou holku. A to zní dobře. No, tak to byla prostě představa, která jsem si říkal, hele, takovýhle byt a v centru Prahy, protože to jsem si říkal, hele, to bych chtěl ještě, aby to bylo někde na Praze 1, aby to fakt jako by mělo ten jako vibe tý jako rušný metropole a tak. Káru venku zaparkovanou. No, přesně tak. Já. Tak na téhle představě jsem si nějakou dobu vlastně jel a když jsem přestoupil do Anglie, tak jsem si ji mohl splnit, takže jsem si našel svůj první byt, kousek od Národního divadla
A byl jsem tenkrát jako natolik soudnej, že bylo jasný, že sám takovýhleho designu jako nedocílim. Takže obrátit se na nějakého šikovného architekta bylo jasný, jako, nebo byla to byla jasná volba. Ale já jsem tam měl ten plán B, že když ta spolupráce zafunguje a bude tam nějaká chemie a sedneme si, takže mu prostě nabídnu, že já se budu starat o to, aby jsme měli klienty a on, že to zaštítí prostě tou kvalitní architekturou a že spolu prostě vytvoříme firmu. No a to si jako, to teď zpětně pokládám za dost naivní představu, jak vzniká firma, která je dneska na trhu 10 let, ale takhle to tenkrát bylo. Takže on mi udělal první byt, který zároveň pak sloužil jako vzorovej. A dokonce se povedlo, že v tom domě se hned naproti mým dveřím toho bytu uvolnili prostory další, který jsme koupili tenkrát už jako firemní prostory. Tam jsme udělali kancelář, takže když přišel klient, tak já jsem ho jenom přes chodbu vzal jako ke mně do bytu, kde jsem mu ukazoval různý detaily a jak se to dá celý udělat. A vlastně tady na tomhle jsme tu firmu rozjeli. No. Hele, a ten architekt tenkrát je současný hlavní architekt Petr? Ne, už není. Už není, ne, OK, tak to ne, byl nikdo jiný. Po nějaký době se naše cesty rozdělily. Aha. A mě to víc stáhlo právě k developmentu. On chtěl jako zůstat věrnej té jako klasické architektuře a designu. Takže jsme se tenkrát dohodli, že já si tu firmu nechám a on půjde si po svých. A myslím, že se mu daří dobře. A my jsme tady právě s lidma, který tenkrát už jakoby pro nás pracovali, tak jsme pokračovali dál. A teď jsme tak rozkročený trochu do toho developmentu a trochu do pořád jako designu a těch interiérů, který děláme. Ještě když se dostanu k tomu začátku, tak mě naivita vlastně, jako velmi naivita idealismus mě baví, jako protože si myslím, že stejně je to ten základní rozměr z toho, jestli se to posune z ničeho někam, tak je vlastně jako to nadšení. A ta naivita, kdyby člověk neměl, kdyby to si začal hned na to začátku podle mě racionalizovat, tak se nedostaneš podle mě nikam. Ale to je otázka. Jako strašně úspěšných lidí, nebo vlastně těch příběhů, který si člověk pamatuje, který jako dopadly, tak ty lidi mluví všichni podobně. Že já jsem na začátku měl tuhle naivní představu, někde jsem si půjčil peníze, někoho jsem potkal, něco jsem sehnal a ono to prostě zafungovalo a teď je z toho velká věc. A myslím si, že je to taky zároveň strašně nebezpečný, protože ono se to taky prostě nemusí povíst. Jo? Ty můžeš být nadšenej sebe víc a může se to taky pěkně pokazit. A myslím, že o těchto z těch příbězích zase lidi jako nemluví, protože na ně nejsou pyšní, ale myslím, že jich bude taky hodně. Takže ono jako v určitý fázi je ta naivita dobrá, a důležitá, zrovna tak jako mít štěstí, jako jestli já si myslím, že štěstí hraje roli v mém případě za velkou částí toho úspěchu, který mám. A to se jako jsem ochotný přiznat, protože jsem měl strašně moc krát jako kliků, že jako třeba už jenom v rámci načasování, nebo že potkáš správný lidi. Jasně, můžeme se bavit o tom, že si to můžeš jako přitáhnout svým způsobem a v to věřím, že když si manifestuješ určitý věci, takže se ti jako stanou. A o tom já osobně jsem přesvědčený. A děláš to? A děje se mi to, dělám to furt. Přeju si prostě a myslím jako na to, co by jsem chtěl a myslím na to jako dennodenně. Jako ne z povinnosti, ale protože mě to baví. Jo, si přivolávat ty hezký věci, dobrý lidi. Kdy to děláš? V tom tvým plánu ráno? Asi průběžně. Nemám na to jako konkrétní den, ale jsou chvíle, když si jdu zaběhat, tak přemýšlím prostě, že si tak rekapituluju věci a přivolávám si k sobě dobrý lidi a jako cíle, aby se splnili. A musím říct, že to se mi děje. Takže naivita, štěstí, to jsou všechno jako skvělé věci, ale v určitou chvíli už je potřeba jít hloubš a nespolíhat jenom na štěstí nebo na nějakou jako krásnou naivitu na začátku. To se může vymstít. A teda s tím, co jsi říkal, tak dát si bacha na to, že historii vypráví vítězové. To si řekl krásně. To je pravda. Takže tak, když se dostaneme aspoň k jedné věci, tak to mě zajímá, protože za chvíli se dostaneme vůbec k té velikosti, co vy všechno jako tvoříte, když to tak řeknu. Tak
Když jsi říkal, že kolikrát jsi byl velmi blízko třeba nějakého jako závažný situace pro firmu, třeba nějakého krachu nebo to, tak můžeš něco zmínit? Jako... Ale my jsme ne, jako doteď se mi nestalo, že by něco mohl být jako vyloženě existenční problém. Jako v takových fázích jsme nebyli. Ale přemýšlím, co bych ti dal jako příklad. Co ty si nes, víš, co mi řekni, co ty osobně vnitřně, ono to kolikrát může zvenku vypadat jinak, ale ty vnitřně, co bylo pro tebe jako nejtěžší za tu dosavadní podnikatelskou kariéru? Já myslím, že poslední 4 roky byly strašně turbulentní. A my samozřejmě část... COVID, Ukrajina. No jasně, je založený na tom, že samozřejmě máme úvěry, protože děláme jako objemově na to, že jsme malý tým, docela velký věci. A s tímhle s tím se musíš naučit jít spát. Jo? Že prostě máš 100 milionový úvěry a musíš být přesvědčený sám o sobě, že ty věci máš dobře spočítaný a že máš dobrou intuici a že víš, že jakoby všechno bude v pohodě. Ale když všichni začnou mluvit o tom, že všechno půjde do háje a že to bude takhle a že reálně prostě vidí, že se třeba 14 dní začne, jako věci, na které si byl zvyklý, se zastaví a tak dále, tak to tě nutí jako přemýšlet nad tím, že ty jo, OK, tak jako přizpůsobíme se a nějak to dáme, jako určitě nebudeme přemýšlet, že teď je jako konec světa, ale říkáš si, jak dlouho to vydržíme, nebo jako otočí se to včas, protože klidně by se mohlo stát, že jeden den tě to převálcuje a že už to jakoby neustojíš. Jo? Takže to asi byly momenty, kdy v covidu jsme nevěděli, co máme dělat. Nakonec to bylo super a vlastně to byla jako dobrá doba, kdy jsme jako dotáhli všechny biznesy, co jsme potřebovali a ještě shodou okolností jsme koupili nějaké rekreační nemovitosti, které zrovna jako úplně to vystřelilo do vesmíru a prodávalo se to jak rohlíky. Takže něco, čeho jsme se na začátku strašně báli, se vlastně stalo, takže jako velmi úspěšný období, pak přijde válka a ty reálně vidíš, že třeba díly, který máš jako rozjetý, ze dne na den skončej a jsou to věci, kterým si věnoval třeba půl roku jako každodenní práce. To jsou takový jako těžký prostě stavy na tu hlavu, že si říkáš sakra zase prostě, jo. Ale je to o tom se umět přizpůsobit, si myslím, no a myslím, že teď to bude častější a častější, že se budou dít věci, na které nejsme třeba zvyklí a to vůbec nepřivolávám, nebo nejsem žádný katastrofik, ale myslím si, že prostě se ta vlastnost umět se přizpůsobit a nepodělat se z toho, že najednou začnou být věci jinak, než se byl zvyklý, bude důležitá a že to bude cenný, kdo tohle z toho má. Je tohle právě ta vlastnost, díky který jsi to zvládnul, nebo díky čemu jsi to celý zvládnul, když to bylo takhle náročné? No asi jo. A asi jsme měli i trochu štěstí prostě. Jo, že kdyby jsme v té době koupili něco jiného, co se třeba jako zastavilo a neprodávalo, tak bych se asi mohl snažit to zvrátit, jak bych chtěl a třeba by to fakt jako nešlo. Jo? Že zase jako ne vždycky jde všechno prostě urvat jako silou a vůlí. To je jasný, že jo. Takže tam, kde cesta není, tak prostě se můžeš snažit, jak chceš a nedostaneš se nikam, jo. Takže asi jsme měli zase štěstí, že prostě to byly věci, které byly řešitelné. Ty jsi před chvílí naznačil, že jste měli hodně úvěrů. Hodně úvěrů máte proto. Ono se stačí podívat na vaše webové stránky a to tam všechny projekty nejsou. Za mě je neskutečný, co všechno děláte. Já tomu vlastně nerozumím, jak v takovémhle objemu s takhle relativně na tolik věcí malým týmem to všechno jste schopni zvládat. Ale licho tím, jak to podáváš, ale myslím si, že to tak vlastně jako není. Jo. Že v pohledu, kdyby si teď na mě nebo na nás koukal jako čistě na developery nebo investory, tak jsme ještě jako poměrně malý ryby v tomhle tom jako českým rybníku. Tady jsou mnohem větší kluci. Dobře, samozřejmě jsou. Já tě tady zastavím. Já si dovolím tě do toho takhle skočit. Nicméně, tak pojďme, jako jenom aby lidi si dovedli představit totiž, o čem mluvíme. Tak pojďme se podívat, kolik těch projektů je. Za jak dlouho? No tak dejme tomu za poslední 4 roky. No. No vidíš, sám co jsi udělal.
To už jako je odpověď, to je jedna z odpovědí sama za sebe, tohle to už beze slov. Jo, jo, jako těch věcí. A máš pravdu, že na to, jak jsme malý tým, tak ten objem těch věcí je jako relativně velký. Jo, že to je pravda. Jeli jsme asi 8 projektů najednou, z toho nějaký, jako velkých projektů. Nepočítám do toho, že jsme dokončovali třeba realizace interiérů pro někoho, protože těch jelo zase asi 7 najednou v současnou, jako v jednu chvíli. A tak těch velkých projektů bylo asi 8, každý byl v jiný trošku fázi rozpracovanosti. 3 stavby běžely najednou, tam se to ještě blbě potkalo, že jsme to koloudovali všechno úplně jako v takovým hrozným sletu po sobě. A nějaký domy byly ve fázi, že se projektuje, něco jsme zase měli na trhu a prodávalo se, takže ty běháš ze schůzky, kde někomu ukazuješ dům, který chceš prodat, běžíš za klientem, který mu prodáváš byt, a pak jdeš na stavbu, kde děláš, kde si hraješ na TDIčko a jedeš prostě z KDčka ještě tady kamarádovi Radimovi Vrbatovi dohlídnout na to, aby jsme mu nedali sedačku na špinavou podlahu. Takže jako jasně, z tohohle pohledu těch věcí jako bylo hodně, ale nechtěl bych, aby to vypadalo, že jsme tady nějaký jako velký ryby. To jako jsou firmy, které točejí prostě miliardy a to my neděláme. No ale když to třeba vezmeš o současných projektech, tak můžeme zmínit, jak je třeba to velký objem? Jako my jsme, finančně? My jsme směřovali k tomu, že většinu našeho portfolia, který jsme za posledních 8 let vybudovali, prodáme právě toho, aby jsme se zase dostali k penězům a byli jsme schopni v příštím roce, který si myslím, že bude velmi plodný, na to dobře nakupovat, tak aby jsme tu cash prostě dali nahromadu. Takže jsme relativně a dlouhou dobu pracovali na tom, aby jsme ty věci vyskladnili, ale určitě to portfolio jednu dobu bylo přes miliardu třeba. Přes miliardu a kolik vás je? No, konkrétně nás na tom pracuje asi 6. Ja. V architekti, táta, který se stará o engineering, můj parťák, společník a jeden projektový manažer a 2 holky, které jsou v obě ale na mateřský, takže si tak jako předávají takovou tu práci nevděčnou, kterou tady nikdo nechce dělat. Tak tím je zdravím, ale takže to je celý jakoby v podstatě tým. Takže gratulace k tým věcem, jaký děláte. Samozřejmě vím, že ty jsi skromný a nechceš to nafukovat. Nicméně to, co vždycky je hezký u vás, že kvalita. A jak říkal Albert Einstein, že ty věci hlavně mají být krásný, což se vám daří teda. O to se snažíme. Jako, to je pro nás hrozně důležitý, aby naše projekty měly nějakou přidanou hodnotu. A to fakt neříkám jako kliše, ale my tím, že jsme vzešli z architektonického studia a pořád jako si myslíme, že architekti jsme, já ne, kolegové, tak ono by je nebavilo, kdyby měli ty projekty kreslit jenom na výkon a jenom, aby jsme na nich vydělali co nejvíc, tím by mě poslali do háje. Takže myslím, že i to je jakoby ten důvod, proč se snažíme ty věci dělat hezky, aby tady kluci byli pyšní na to, že něco pro nás kreslejí a aby to neměli jenom jako, že si to tady nějak odsedím, kluci si to prodají, vydělají na tom a nic za náma nebude vidět. Samozřejmě jenom můžeme doporučit pro naše posluchače nebo diváky, kdo by se chtěl podívat, tak můžete se podívat na stránky delicode.cz, je to tak, říkám to dobře? Je to tak. A případně, protože máme od léta nové kanceláře v Osadní 33, tak přijďte za náma, my vás rádi uvidíme v našich prostorech, uděláme vám rádi kafe a to všechno je právě tady práce Marcela a jeho party, takže pokud byste chtěli mít tuhle zkušenost jak s nima, tak s náma, tak určitě jste vítán. Já se chci zeptat, Marceli, prosím tě, jaký to je zaměstnávat taťku? Teď už dobrý. OK. Ale začátky byly strašně složitý. Táta vlastně vůbec nebyl z oboru. A
Měl jako předtím takovou monotónní práci, kde úplně nepotřeboval používat hlavu. A nebyl zvyklý na pracovat jako s moderníma technologiemi. Já si snad myslím, že on ani neměl e-mail, že já jsem mu prostě zakládal e-mail. A umíš si představit, že pak padají takový dotazy, kdy si říkáš, tyjo, to není možný. A jenom doufáš, že ten vlak prostě dohoní, protože zároveň je nevyhoditelný, že jo? Protože nechceš vyhazovat svýho tátu. Tyjo, to je upřímný. Jo, potřebuješ a přeješ si, aby prostě jako chytil krok s tím týmem a aby i on se necítil jak blbec, že ho tady někdo jako protěžuje, protože píše e-mail hodinu a ptá se mě na to, co to znamená předmět, že jo. A, jasně. A musím říct, že tak to je třeba 7 let zpátky a že se z něj stal jako hrozně cenný článek našeho týmu, našel si prostě svoji cestu, našel si svůj princip, jak chce dělat a doteď si píše věci na papírek, z čehož já jsem úplně hotovej, ale jako budíš, OK. Ale má výsledky, takže jako super, já jsem na ně hrozně hrdej a jsem rád, že jsme to takhle dali, protože byly momenty, kdy jsme tady proti sobě stáli jak dva kohouti a no, já jsem mu říkal prostě ne, budeš to dělat takhle a pro ně muselo být těžký kousnout, že mu jako já říkám, co má dělat, že? Ale to jako smekám klobouk, že byl natolik jako velký frajer, že věděl, že já to udělat musím, protože se jako v práci musím chovat ke všem stejně a že on tu svoji roli jakoby musí přijmout. A jenom jsem čekal, že pak za dveřma až zamknem kancle, že mě nakopne, tak že si bude chtít užít roli zase táty, takže ne, zlá to dobře. Takže teď už je to v pohodě, bylo to hrozný. Tímhle tím taťku zdravím a věřím mu, že tahle ta pasáž se mu bude dobře poslouchat. Jo, to určitě. Marceli, vlastně my jsme se zmínili o osadní 33, kde jste přidělali celou jednotku. Nicméně ve vnitrobloku vzniká projekt, který bude, troufám se říct, na Prahu, na Českou republiku určitě svým způsobem unikátní. Pod nám ho trošku představit. Ten projekt se jmenuje Chimney, takže z angličtiny si asi někdo dovede představit, proč asi, tak pojď o tom povědět trošku víc. No, a já ti do toho teď hodím vidle, protože... To není kvůli tomu komínu? Ne, je, ale já si myslím, že ono se to tak nakonec jmenovat nebude. Jo, takže... Tak pardon. Ne, v pohodě, my jsme ještě neměli ani čas se o tom pobavit pořádně s klukama. Ale já jsem jenom pak... Takže to je pracovní verze, ale z druhé strany spousta pracovních verzí, třeba mně se líbí ten příběh, když jsme příběhová firma, jak vzniknul bar, který neexistuje. Kluci prostě nevěděli, chtěli si udělat dobrý bar, tak si udělali bar a dali tomu pracovní název, bar, který neexistuje a zůstalo mu to tam a je to vyhlášen. Takže kdo ví, Bůh ví, jak se to bude jmenovat. Hele. Bůh ví, jak se to bude jmenovat, ano, ale jako my tomu teď určitě čím říkáme, je pravda, že se tak jmenuje, protože skrz ten barák vede industriální komín, z kterého původně stoupal dým z fabriky, která vyráběla pražskou šunku. Takže to je takový jako komín, který má za sebou nějakou historii a my jsme ho z respektu a i jako právě s láskou k nějakému designu tam nechali stát, čímž jsme si to udělali docela složitý, protože ten barák se musel stavět kolem toho komína a ten komín se musel prostě různě v zemi zpevňovat, aby vlastně nespadl během té stavby a tak dále. To je celá složitý proces. A uvnitř té budovy my se budeme snažit o spojení, tak zase teď mluvím o věcech, které ještě nemám úplně zažitý, ale my jsme si to pojmenovali jako spojení performance, health a longevity, kdy vlastně z každého tohohle z toho segmentu bychom právě pod jednou střechou chtěli kus mít. A v tom já věřím, že ta budova bude unikátní, že ty důležité věci, které potřebuješ, ať jako vrcholový sportovec, nebo a vrcholovým sportovcem nemyslím jenom jako profíky, kterým se tím živí, ale i hobíky, který často si myslím, že držou víc než profíci. Jo, že kluci, co dělají jako triatlon, nebo jezdí prostě kola a
dělají různé jako věci, tak vlastně to jsou hobíci, kteří chodí do práce, ale mají neuvěřitelnou morálku a děsně makají a je to pro ně jako smysl života a ty potřebují úplně stejnou péči a support jako ty profíci, co za to berou peníze. Takže my chceme vytvořit takový zázemí a pro tuhle skupinu lidí, která u nás může makat na strojích, které nejsou v Evropě v konvenčních fitkách jako úplně obvyklý. A budeme tam mít spoustu testovacích zařízení, kdy budeme reálně schopni měřit jako výkonnost těch jako lidí a porovnávat jí právě jako s elitníma sportovcema, což si taky myslím, že může být pro spoustu lidí zajímavý. No a opatrovejš budeme mít kliniku, která bude zaštiťovat to health, kde budeme se snažit o perfektní fyziopéči. Budeme tam mít praktického lékaře, aby jsme mohli třeba dělat i IVčka. Bude k nám chodit ortoped a zároveň tam bude i ta fyziologická část, kde budeme dělat různé procedury. Bude tam pěkný wellness, sál, kde bychom chtěli dělat jogu, báre a různé jako další věci, které zase můžou mít přesah do toho longevity. A opřem to i o pár takových, si myslím, velmi dobrých podpůrných věcí k regeneraci, jako je třeba kryokomora, hypoxická místnost a tak. Tak to jsem si to teď tak sám pro sebe zrekapituloval, že vlastně co to asi je. Protože já ten barák jako takovej neumím pojmenovat. Já tomu nechci říkat jako klinika, protože kdyby na to člověk koukal jenom jako na kliniku, tak jsme asi malí, tak to vlastně jako žádná klinika jako není, víš, jak to myslím. Rozumím. A když bys tomu chtěl říkat gym, tak by to taky asi nebylo úplně přesný, takže já vlastně musím vymyslet, jak to spojení performance, health, longevity dám, jako, jaký proto vlastně vymyslíme jako slovní spojení, protože zatím se mi to úplně nedaří. Ale to, co všechno by tam mělo být, zní velmi hezky. A jenom kdy předpokládáte, že to porodíte? No, my jsme před týdnem nandali okna. To jste si asi všimli, když vám tam tím průjezdem měl ten jeřábek. A harmonogram máme naplánovaný, že v druhé polovině příštího roku bychom chtěli začít se zkušebním provozem a uvidíme, jak se nám bude dařit s tím, že nechceme rok používat slovo coming soon, ale chceme prostě vědět, že když řekneme, že... Coming now. No, přesně. Že bude coming now a tam těch milníků, který se musí stát i hodně, protože budeme potřebovat hajrovat lidi a rozjet marketing a vlastně těch věcí, které se tam musí protknout v určitou chvíli a které já už teď mám namyšlený a úplně vidím, jak by to mělo být, bude hodně, jakože hodně. Takže proto si dáváme malinko pozor s tím slibováním jako termínů otevření. Mám na tebe, Marceli, dotaz. V případě, no. Že tohle by zaujalo nějakého profesionála, protože to zní velmi hezky a v takovém prostředí by člověk, i si dovedu představit, rád pracoval. Tak může se ti případně ozvat? Budu hrozně rád. Tak tady máte nabídku, pokud vás to oslovuje, tak neváhejte. Kde máš kontakt? Buď na Delicodu, nebo můžeme říct si tvůj mail pracovní třeba? Jo, klidně. Marcel@delicode.cz. Tak, pište to tam a Marcel se na vás těší a je otevřený spoluprací. Tohle to zní jako báječe. To zmínil, promiň, že teď skáču do řeči a tobě, že jsme si tohle nepřipravili, protože... Ne, je to nepřipravený, je to absolutně intuitivní, ale takhle ten svět funguje, to je z toho idealismu a té naivity, vlastně z nepřipravenosti, teď si budeme jako protiřečit, já si vždycky myslím, že když je člověk profík, tak má být připravený a díky tomu, že je připravený, tak pak vznikají tyhle věci. OK. Protože já si myslím, že právě i pamatuj si to sám jako sportovec, že ten, kdo je připravený, není překvapený za prvý a za druhý právě taková ta jako genialita, tak jak je vnímaná, vzniká právě to z toho, že děláš ty věci, které máš dělat a právě proto tam přijde něco navíc. Beru, to si řekl hezky. Takže tak. Tohle to zní báječně. Máš tam, protože... Asi těžko se dá dělat takových věcí. Máš tam ještě něco takového v té hlavě, kde se honí něco podobného, co by si chtěl splnit a chtěl to třeba říct ještě do prostoru? Nebo tohle to stačí víc než dost?
Ale já vlastně mám pocit, že teď už pro moc nových věcí není prostor. Jo, právě protože já nechci působit jako týpek v černém kabátu, co ho roztáhne a vpravo má hodinky a vlevo brejle a nabídne ti to prostě někde, když stojíš na semaforu. Jo. To bych jako strašně nerad, aby se ta pozornost pak tříštila na moc věcí a aby ty věci začaly působit nevěrohodně, protože je potřeba říct, že já byť jako každý den řeším exekutivní věci, není to jenom, že bych jako já to předával na ostatní, tak je ale důležitý říct, že v každé té firmě mám super tým. Takže aby jsme v lidech nevzbuzovali pocit, že za den stihnu neskutečné množství věcí, všechno si udělám sám a že to je nějaká one man show, jo, to vůbec není pravda. Já se vždycky snažím být ten jako správnej strojvůdce a předávat ty jako správný pokyny kompetentním lidem, jo, který kolem sebe mám a na který zase asi teda jsem měl štěstí, nebo je vlastně baví s náma ty věci vytvářet, protože se snažíme ty věci dělat dobře. A to stejné je třeba i ve firmě, co si nezmínil, v Lejan, kde Jasně. děláme oblečení. A tam jako naopak musím říct, že po 4 letech, kdy jsme věci řešili jako každodenně a vlastně jsem měl pocit, že to nikdy neskončí, tak jsme udělali strašně moudré rozhodnutí a najali jsme na začátku tohoto roku CEO, který část té agendy, jako, nebo velkou část agendy přebral a strašně nás vysvobodil. Takže tam já teď jsem v té roli pro mě nový, kdy jsem víc pozorovatel a koukám, že to teď řídí někdo jiný a snažím a dávám mu prostor, protože to dělá dobře. A to jsou třeba věci, které mě hrozně těší. Takže to zmiňuji právě proto, aby bylo evidentní, že jsem na to hrdý. No. Marceli, poslední otázka za mě. Vím, že svoji práci miluješ a ráno stáváš s tím, že se do ní těšíš, ale řekni mi, mimo práci teda, co je věc a rodiny teda ještě, která je taky důležitá, chápu, že teďko už jsme se dostali do hodně úzkého pruhu tvýho volného času. Tak co děláš rád mimo toho, že věnuješ tímhle dvou směrům energii? Ale já asi vnímám to, že jsme si koupili, nebo my jsme dělali developerskou akci ve Špindlu na Horách a rozhodli jsme se, že si tam jeden apartmán necháme. A to nám strašně pomohlo. Myslím, v nějakým našim jako rodinným soužití, protože se z toho stal strašně krásný rituál, kdy my ve čtvrtek večer neřešíme, jestli, ale v kolik vyrazíme. A za poslední 2 roky jsme vynechali opravdu jenom pár víkendů a snažíme se trávit čas na horách společně, kde já třeba si v pátek ještě dopoledne jako dodělám nějaké věci, na které ale mám krásně čas, protože přece jenom tam ten čas plyne malinko jinak. A pak se zbytek pátku a víkend věnuju holkám. Jo, pátky jsou horší, to ještě musím říct, že občas ten telefon zazvoní a že se ho snažím v kapse ignorovat, ale víkendy jsou tam naše a trávíme čas v přírodě, chodíme na túry a to je krásný. A když nejsme na horách, tak se snažíme být v Řecku na kajtu, protože nás baví se ženou kajtovat, to strašně máme rádi, k tomu mě přivedl můj společník právě v Lejan, který už tou dobou kajtoval a tam jezdíme už 7. rok, už 6. rok a to taky milujeme, takže nás to vždycky táhne zase k takový tý aktivní dovolený a k aktivnímu vlastně odpočinku, buď na kajt nebo na hory, kde v létě jezdíme na kole a v zimě šlapem ski alpino. Říká Marcel Gecov, dnešní host Bez frází plus. Marceli, děkujeme pěkně za příjemný rozhovor a přejeme ti, ať se vám daří dál v podnikání, to děláš s takovou láskou. A v rámci toho, ať máš tolik času, kolik jsi teď zmínil na rodinu, přestože tam ty family minuty určitě, kdybychom se zeptali tvý ženy, by mohly být určitě větší. Vám ostatním připomínám Marcelův příběh, který naleznete v první knize Bez frází pod názvem Lepší člověk. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.
Děkuji za pozvání, doufám, že vás to bavilo. Naschledanou.